Elly bottom. Ale ona poskáka, když ty tak dělej něco jiného. Seď tu. No, takhle seď. Ok, na Elly. Když budeš ty v klidu, ona taky, že? Ne. Jo. Nechci. Elliko. Ok, I'm here. Elinko! Ahoj! Skáka. Elly! Ne! Ona bude skákat do nata. Ahoj, ty krávo, vypadni! Elly, ahoj! Dělaj, Elly! Vypadni z toho míče! Ona si myslela, že křičíš na ní. Halo! Dělej. Co ty brkáš, ty more? Odlož to a buď v klidu teď. Elly? Dej tu ruku pryč. Ahoj. Bonbon. Bonbon. Auto! Didi! Autička! Didi! Elly, máš to? Elliško, do prdele! Elly, do prdele! Do prdele! Elly, do prdele! Do prdele! Hanno, buď dole. No, Hanni, jdu svou. Au! Oh,